užijte si toho na plný pecky. Lezdár, já vás vítám u dalšího gameplaye či let's playe na hru League of Legends. Jsem tu společně s Jimmykem. Hell yeah. A s neznámým Gáborem. Čau te lidi. Po dlouhý době konečně tu je neznámý Gábor. Ano, bohužel. Aspoň, že se mi to vydařilo dneska. Ano a... A budeme hrát loko. Jak nečka. Ano. Takže jsme v modu 3v3. A je to Master. Jen tak mimochodem hrajeme proti Masterovi, Kazixovi a Týmovi. Hrajeme proti polským Čechům. No? Bacha. Ze Zorady Kazix. OK. Master? Na. No. Ah, minion to už já nevím, odkud ten Kazix jde, ale on někam zmizel. Mně se to nelíbí. Asi na to půl. Mně to nevadí. Tak nevím, no. A tady jsou, tady jsou. Tady jsou, já jdu. Oh shit. Já nechci. Pojď tudy. Dolů, pojď dolů, pojď dolů. Targetneme asi prvního týma. What the fuck? Co tady dělá? Týma. Nice. A teďko... Oh, ten to dostal. Sorry. Nice. Kdybych no, tak to už nejde. Kdybych měl skákání, tak jsou mrtví, jo, ještě já i ten... Já jsem se dal zpomalovat. Tak já jdu asi back. Report týmu. A nebo já si jdu vzít heal. Jdeme na oltář. Jo, jdeme na jejich oltář. On nemá šanci sám. Oh shit, oni už jsou spavlí. Na to v pohodě, jsme... Nevadí, já dám tady mini. Máme výhodu. Tak mě omluvte za hlas, jelikož mám trošku kašílek a rýmičku. Pojďte tu vyhlať. Nebo že tam jen. Fuck. To už mi nelíbí. Halo, já jsem bugnutej. Ne, škoda. Co? No, to jste měli vidět. Já jsem jakoby nechodil, já jsem stál, ale... Pohyboval jsem se. Jo, já jsem to viděl. Takže první. Takže vem to tady na Kazixe. Já. Tak pojďte. Až tak budeme všichni. Fuck. Seru. Má to Ečko. Ale dobře to vždycky. Já. Tak já jdu back. Nyní máme mimochodem epický rekol. Tak, co si jdeme koupit? Ok, máme napušováno tam. Teda já jdu. To je po jednom nube. To určitě. Jsem ani nemusel kupovat. No, jasně, my půjdeme po jednom a ani budou po třech, co? Jo. Já už jdu. Si jdu ještě pro healy. Malý kutučový. Už tam jde Kazix. No dobrý. Ty, ten Rengar má takovou... Oh shit, skvělá férovka. Jdete tady. Takže vidím to na to, na Kazixe. No, oni jsou všichni na oltáři. Ne, Kazixe na oltáři. Jo? Počkej, pojď sem do křoví, počkáme, ok, můžem. A pojď Kazix. Ok. Bacha na mě, na tě nevidí. Teď. A teď Kazix. No. Počkej, já ho zkusím takhle obejít, jestli to půjde. Ty vole, strhej. Sr na to. On tam jde Týmo, ze zdola. Už tam jsou všichni. Ne? Škoda. Tež, mate. To je hajzlo. Ty je, v nás takhle bude provokovat, jo?
Svině jedna. Dostane. Tak ne, no. Kazix. A na Kazixe. O, já jsem moc pomalej. Nevadí mi ti ho zpomalím. Takových stunů. Tak těsně. Nevadí, nevadí. On si myslí teda. Můj. Sorry. Tak ne. To bylo zrovna večko. Tak nevadí. Když se ti ho nechám. Jo, pohoda. Ale nelíbí se mi kam cel týmo. Pohoda. Jdeme na oltář. A týmo, týmo, týmo. Jo, jdeme po něm. Vemte si je. Kurv. Ty vole, já moc vyžírám. A to nemám ani attack speed. Pohodička. Mě to za stolik nevadí, takže... Já už jsem se naučil prostě hrát s... Skoro 6-0. Já mám 4 asisty, oh my god. Rekordilo, a ty jim jsi vrát. OK, tak ten tým, co je proti nám, asi není vůbec sehranej. Asi tak, ale byl by dobrý. Potřeboval by být sehraný. Ale pomeranček, nebo jak se jmenuje. To je jméno. Pomeranček. Ale jo, trefil jsem. Ha, ulti. Kurva, já jsem tady psal, takže sorry. Jo, to je. Křtílka? Na mástra. Jo, já si dám křtílka. Jo, dej si, dáš si ho ještě. Dej si. Paš, jedičku. No. Křtílka. Slowly a dáš si ho. Nedáš. Ej. Já mám ulti, já bych ho. Za každý assist se mi ku, budu mít... Se mi všechno cooldowné na nulu. Oh, klídek, klídek. Oh, klídek, oh, klídek. Jo, ty musej. Klídek. Ale no tak, jak si myslím. Kurva. Já to jsem nemusel dostat. Ty teďka mi... no tak to nevyšlo podle toho, jak jsem čel já. Já jsem feeder, jo, do píče. Ty vole, ten má tak málo. Kazix. Ještě jeden výstřel a je po něm. Přesně. Já na něj chci, jenže on se mi to vyhne. Nevadí, jo. Ne. Ty vole, to je tak ne... Nevím. On ti jenom tamto je. Ne! To je cíkaj. Okay, já nechci na něj vplácat flash. Zdrhej. Wow. Papa, ne, on vlastně na něj neplatí stuny, co? Já ho okay, zabiju. Pojď ještě dál, pojď ještě. Nice. Super. Co? Ještě na týma. Oh shit. No, tak to radši jdu back. Já už bych dostal přes pět. Shit, tak to mi nevyšlo. Jsi nechal vytauntovat, Gábore. Nechtěl jsem. Ty vole, já teďka docela budu OP. Ale tak... Příhle jsou na mám. Nic. Tak. Vemte si tu farmu. No, mám moc To se jde. Mi vlez do křový parcha a pak po mně střílel, tak jej. Jdeme na mástra, než tam dojdem, no tak to už je asi zbytečný. Těch tady je, počkej, na farmě se ty. Jo, díky. Já to nepotřebuji až tak. Ale docela mě to už mě dává. Tak to teda nebudete dělat. No, tak stačí jenom zmizet. Ale, nevím, potom vezmu to je. Ale si jo. Díky. To bylo i tak takové. To večko už málem jsem viděl. Jo, jak ho máš, ale ti. A týmo tady je. Kazix, pojďte naproti Kazixovi. Ten zdrhne. Nezdrhne. Co? Ten zdrháš si prdel. Ale neuteče.
šlo, já jsem trpil. Fuck. Nice. Speedy. Timo. Kde tady v křoví? No, super. Vem si ho. Oh. To dej mi aspoň ty healy. Jo, neboj. Díky. To večko je strašný. Ale. Já on zabije. Jste osmičky, děláte si kozy. Tak já se farmím, že jo? A teďka jsem trošku to. Vy mě jen tak nepustíte ke killu, takže... Já chodím jungle a farmím se. Asi tak. Jo, Gabere, vyhlaš ty vole se. A nebo si dej toho Mastera. No, asi ne. Fuck! Nevadí, já jdu zabit. Jestli tam ještě je. Půjde asi na Jimmyka. Nepůjde? Tak je někde tady v džungli. Oh shit. A tady je. Zpomalený. Moment, hoši. Ha, moc rád gotu. Dobrý, jsem tady. Aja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 j
Jo, my jsme se soustředili na mastra. Yes, nice. A ještě si dá tripla. Dělej, dělej, dělej. Kurva. Oni mají bal. Nice. Ty král. Wow. To je jak teďka. Ještě, že byl nahitovaný. No, tak když jsme ho taky. Oh, wow. Jo, teďka jsi to zasloužil, Gabor. Pěkný, pěkný. Tak já si myslím, že už to máme rozhodně vyhraný. Já myslím, že tohle to na YouTube můžeš vydat. A tak. Co ještě uvidí? Prostě, ať se předvede Jimmy. Tak, koukáme na Jimmyho. Ne. Quick camper, pojdem. Ty si vážně máslo, ti píče. Ty vole, ty mě dávaj. On zdrhne. Zdrhne, no, ale... Tak dělej skákej, ty... Jo, super. Jadu na to Kazikse. Já si musím kopit. Hele. Fuck. To dáš. Jo, dám. Krása. On se... Škoda, škoda. Ne, to ne. Tak to si myslí, ty debil. No tak to mohlo. Pozor, je evoluce, jej. Já nemůžu. Oho. Já jsem se musel vyevolovat. A neuteče. A je můj. Nice, tohle to vydáš na YouTube, ne? No samo, to už je dobrý. To už je v pohodě, to už nemůžu nějak obrátit. I tak 20 bych... Na 20 na 10. Ale. Help. To Jim, já Jimmy. Chtěl ignorit. Jsem si no, je Jimmy. Jo, já jsem dal flash, musím ignite. Jak mi chce ten jejich Kazix říct, abych si kupoval lifesteal. Okay, já trpěl. Ne, abych si nekupoval lifesteal. Abych si kupoval recommander, to ne. To já dělat nebudu. U Spidera nechoď. Líčku, já tam je tak zpadl, tam hodím ulti. Mám? Ne. O piči. Pojďte mi pomoct. Jo. Kde jsou? Všichni tři. Target týmu. O ty nice. Vole. Help. Okay. Já měl plus HP. Jo.
A měl málo HP. Jsem musím koupit Ulan Reduction. Tohle všichni jsme zebli. A tak to je... Jsme teprve až teď, no. Nemůže by byl trk. To je tak trochu všestranný. Žeho, že mi. Mohom. Já jdu na Mastra. Já jdu na to Kazixe. Ale... Ten Master, no, vidím. Když tak mě jistí, čím budu muset kouknout na buildy na to. Jo, on už je dáme teď. Tak já si ho nějak obejdu. Kde jsou? Tady! To je cikán. Oh. Ty vole! No tak to ne, počkej. To teda... Jak já budu nedělej? Ještě one hit. To, to co si dělal. Ne, já radši už ne. Já chci už jenom obsadit ten oltář. Oh, on sem sám nepůjde. Jdeme na kazu. Já, pojďte. Jde. Ten na něj. Timo. A jo, ty ve. Veš jo. Veš jo. Super, ty ve. Ty vole, ten Master si myslí. To nejde. Bo. Ty ve, jak on zmizel. Jo, já to nepřežiju, sorry. Ale přežiješ. On ne. Vyjumpnul, to je takový svinák. On si dal taky evoluci křídel, Já slovnu. Tak to se není co divit. Evoluci křídel a... A zdrhnu. Lepší damage si dal. Já jsem lamát, life feedím úplně na max. Ale tak to ještě jde. A stane se, prosím tě. Playking, vole, by to ještě hůř. Co? Tak nikoho nemůžeš srovnat s Playkingem. No samozřejmě. To už je moc, no. To je prostě, já to tady pustím. A už je Master. Ale. Zdrhej. Zdrhej. V pohodě. A je hejčku. Oh, nice. 4 HP, vole. Pojdem do strany. Ne, peč na Mástra, pojď. Tady. Uteč, když tak. Můj. Okej. Okay. Nice. Nize. Ty ture to pojď na to, no. Až ty do mě dále. Já pojď na... Rengar je super. Už. Nice. Já začnu říkat Nize. O, oh, ten dostal. Jo, beru ani nevím jak, ale... Skoro jsem tě vyžral. Já vím, jsi po něm chtěl hodit, co? Tak toto hra bude poměrně krátká. Tak to bude rychle na YouTube. Co? Co ta kurva? Oh, sorry. je po mně. Ne, vole. Já už tam jdu. Škoda, a ten Master. To je zbytečný na teď kolem. Ach jo, škoda. Ale pěkná hra. To mám mrtě rychlo. Ale no to. Oni celkem, nejčilou ty naše skillshoty, který vůbec nejsou skill. Naše skillshoty, já žádný skillshoty nemám. Počkej, to je naše? Ne, ty nemáš to házení pomalovákem. To mám na zamíření. Jdeme na ně? Jo. Bacha, Kazik se zdova, bude. Nebude. Ty vole. Jo, už, bacha. Jasně, tak já v útyně chcípnu. Skoč na toho geje. Pojď. No tady, lohoď. Ty vole. Ke mně. Super. Idiot dokáže vcítnout v útěně. Dáš si ho? Jo. Nize teda.
Och jo. Tak to je krásná tahle hra. Počka, prosím. Tohle to nemůžu už dát. A jestli jo, tak to je neskutečný už. Ale ty kritiky ukazují se mi strašně líbí. To je nebylé. A tak konečně jsem se na to viděl, proto jsem čekal. Jsi tam Timo. Já vím, tak ať jde. Nejde. Hoši, jdem na Vilemava. Jo. Počkej, oh. Ty kritiky, teda ty hubičky. Pojďte, ne, nevšímejte si ho, nevšímejte si ho. Škoda. Pojďte. Tak asi zapnu raketu. Jsem dostával. Nemá šanci. Jsem dostal. Já se musím volat streamovat auto. To rychle, ale vážně rychle. Bacha, jsou tam houbičky. Haha, ty jde. Nice. Tak to jdem, joj. Kazex. Já jdu prostě týmový. Ale tmo. Ano, tak já jsem si zrovna se probudil. No, zrovna tady je tureta. Smůla helíčku. Jimmy. Ta udělá ta ty krabe. No. Budeš muset vypípat ty jména, jo? Jo, to. Dělám vždycky. Si furt ještě nemůžu zvyknout. Ano, tak já se tak nezvyknu, ale... Tak jako, ono když se potom mluví hodněkrát, tři měnila tak, to je těžké. Je. No, tak. Já chci dělat návnadu, ale ne jako takovou, no, aby jsem zemřel. Ha. To je zmetek. Vždycky si jebnu jako to. Jde po tobě. Logické vysvětlení. Killing spree, OK, tak to se nám nepovedlo. Ale mají napušováno to na max. No tak si, hej. Tomu Nexusu. Jo, ty to snad i prohraju. Jo. Se spawnujeme, tak to bude. Jo no, nemáš šanci. Už jdeme rovnou na. No ty vole, oni dostanou minioni. Jo. Wow. Tak jo, tak. Tak jako dobrý, no. Super, takže my se s váma loučíme, budeme se těšit do dalších videí z LoLka, takže čus. Čus.